Na základě partnerské spolupráce měst Dubí a obce Banevic v Německu a za přispění Fondu malých projektů Euroregionu Labe Elbe vznikl nový pozoruhodný dokumentární film Putování za Krušnohorským sklem. Vznik filmu inicioval Česko-jiřetínský spolek, Teplický spolek a nadační fond Moldavské dráhy. Dokument představuje středověké sklárny a výrobu skla v současnosti na Českosaském pomezí a chce přispět popularizaci historické sklářské výroby na Teplicku, jeho středověkých kořenů, jakož i současnosti. Sklářský experiment na Moldavě skončil před více než 20 lety a nebyla šance, aby pokračoval, což byla veliká škoda. A my jsme chtěli nějak zachytit ten moment a hlavně tu práci paní doktorky Černé, která tam skutečně strávila jeden nejpodstatnější část svého profesionálního života. No a protože vlastně sklárna zmizela postupem doby, nebo sklářská pec, experimenty se už nedělaly a my jsme chtěli nějak zachytit, aby se na to nezapomnělo. Realizaci dokumentárního filmu si vzali na starosti Krušnohorské noviny a po odborné stránce se na obsahu velkou měrou podíleli zejména archeoložka Eva Černá a dubská rodina Kloučkových. Po technické stránce ho zpracovala tvůrčí studia z Mostu. V tomto případě se jedná o náš čtvrtý film s regionální tematikou. Ty filmy primárně distribuujeme v rámci ediční řady Krušnohorské noviny Erzgebirge Zeitung, což je regionální titul s tradicí od roku 1880. A protože máme novou dobu, oni tenkrát pracovali s papírem a my si můžeme dovolit pracovat s papírem a s audiovizuální technikou. Takže film je standardně přílohou Krušnohorských novin. Město Dubí se pečlivě stará o propagaci své historie, pravidelně podporuje vydávání knih o Dubí a nový dokument starostu Petra Pípala nadchl. Ten film ve mně zanechal spoustu dojmů, protože je opravdu velmi kvalitně zpracován a odkrývá tu historii, která pro běžného občana, který se přímo tím nezabývá, tímto segmentem historie, tak je prostě velmi nový, prostě přináší spoustu nových informací. Takže já jsem přesvědčen o tom, že prostě se povedlo nádherné dílo, které zase obohatí život i těch normálních lidí, když se na to podívají, tak zjistí vlastně, jakou máme tady zajímavou historii, takže jsem za něj velmi rád. Dvojjazyčný film bude k dostání jako příloha Krušnohorských novin v knihkupectvích, muzeích či infocentrech u nás i v německy mluvících zemích. Lidé se s ním mohou seznámit také při veřejných projekcích v Domě porcelánu s modrou krví v Dubí 22. září od 17 hodin v češtině a 18. října od 16 hodin tamtéž v německé verzi.